Tak začínáme, připravte se. Fanny, Fanny, Blažková! Tak Blažková tady asi není, takže je to všecko na mě. Já vás dneska vítám na svátečním vydání drobení z našeho divadla a nacházíme se na malé scéně, kde za chvilku budou tři dámy v něze našich dam vraždit svůj protějšek. Ale abych se vrátil k tomu, co se nám strašně líbilo v divadle, a to hned 1. listopadu. 1. listopadu totiž se začalo prodávat předplatné. A teď si představte, že první předplatitel, který zaplatil, opravdu dorazil 1. listopadu v 7.45 a v ten okamžik bylo koupené naše prvé předplatné na příští sezonu. A předplatné se stále prodává, rezervuje, takže všecko vlastně funguje tak, jak by mělo. Za což moc těm, kteří se již o to předplatné přihlásili a zaplatili ho, anebo si ho zarezervovali. Děkuji. Další událostí tento měsíc určitě bude nová premiéra a poslední v této naší sezóně divadla Antonína Dvořáka Příbram, a to je krásná komedie, která je sice chronicky známá a na kterou se určitě všichni rádi podíváme, a ta komedie se jmenuje Brouk v hlavě. Režíruje ji Milan Schejbal, v hlavní roli se nám představí host Roman Štebrňák a premiéra bude 8. prosince, jako vždy ve čtvrtek v 19.00. Pokud budete chtít na veřejnou generálku, budeme se na vás těšit o den dříve, to znamená 7. prosince v 10.00, tak jako vždycky. Dobrý den, pane řediteli. Já se omlouvám, já jsem se trochu zpozdila. Já jsem si byla koupit předplatné a ona tam byla fronta. A když už jsme u toho předplatného, nemohl byste říct našim divákům něco o tom předplatném? Kdo pozdě chodí, sám sobě škodí, Blažková. Já už jsem totiž všecko řekl. Úplně všecko, tak končíme? Ještě ne. A co takhle jako Mikuláš, Vánoce? To není špatné. Takže první kouzlo Vánoc. No. Tak takhle přesně přijde 5. prosince do našeho kina Mikuláš. Tak jako každý rok. Než přijde, tak samozřejmě bude krátké pásmo takových animovaných filmů neboli pohádek. A pak ti rodiče, které přinesou dárky pro děti, tak je předají nám a my je těm dětem dáme. Já jako Mikuláš si myslím, že budu docela hodný. Ale pozor, já mám strašně zlýho čerta. A anděl ten je tak napůl. Chvilku kárá, chvilku je hodnej a chvilku taky chce slyšet nějaký písničky a básničky. Takže 5. v 17.00 kino Divadla Příbram. Teďka vlastně jsem sice jako Mikuláš, ale spíš už jako Ježíšek. A to proto, že se budeme bavit o Vánocích v divadle, které budou 10. prosince, což je sobota. A bude to taková generálka vlastně na ten krásný štědrý den a tam vás všichni chceme pozvat. No a bude to daleko větší, než to bylo loni. Začneme v 10 hodin ráno a skončíme až v 6 hodin večer. A bude tam divadelní představení a kino bude promítat a bude se tam hrát a budou se tam vyrábět svícinky a budou se tam dělat ozdoby a prostě bude tam toho hrozná, ale hrozná spousta. A ještě mám jednu takovou úžasnou věc. Když přijdete s tatínkem nebo s maminkou a uděláte 5 výrobků, tatínek i maminka vás s nima může pomoct, tak pak přijete pod vánoční strom, ukážete nám je a můžete si vybrat z takovýhle dárku, no podívejte se, to je přece krásný auto, nebo panenka, nebo plyšák, no prostě nádhera. Takže zcela určitě přijďte, budeme se na vás těšit. 10. prosince v 10 hodin ráno, sobota. A nezapomeňte, vstupenky se prodávají pouze před začátkem, což znamená v sobotu od 9 hodin ráno. Naschle! Teda, Řídio, to bylo dost dobrý. Že jo? A máme ten prosinec, což takhle přání do nového roku. No tak co pak přání, to by samozřejmě člověk mohl říct, ale mě by spíš zajímalo, ale to se asi nedá zrealizovat, co by nám do nového roku přáli naši diváci. Jo, co by nám přáli diváci? Stačí říct. Vánoční kouzlo číslo 2. Všechno nejlepší a hlavně, aby bylo dost diváků a spokojených diváků
No a pochopitelně, aby byli herci šťastní po celý rok. Aby fungovalo pořád tak stejně krásně jako minulý rok, hlavně pro naše malé děti. No taky, hodně úspěchu a aby se tady divákům líbilo, aby byli všichni spokojení. Samozřejmě co nejvíc úspěšných her, aby chodilo co nejvíc diváků a aby Příbramské divadlo mělo úspěch, spokojenost, skvělý hry. No my chceme popřát spoustu krásných představení, protože vždycky tady narazíme na krásné představení a dokonce z Prahy jezdíme do Příbramy z toho důvodu, že v Praze nemáme šanci spoustu představení vidět a protože tady máme kamarády, tak jsme rádi, že máme tu možnost jejich prostřednictvím vidět představení, které se nám v Praze nepoštěstějí. Takže přejeme divadlu, ať se mu daří a ať se mu daří tak, jak se mu dařilo doteď. Přijde protože se na divadelní ples, který je 29. myslím ledna, na který určitě chodíme taky každý rok. Tak na zdraví Nealkem, protože musíme zpátky do Prahy. Ale čin čin. Mějte se krásně, ať se divadlu daří. Blašková, dost dobrý. Skoro jako já. Že jo. Diváci byli taky dobrý, že jo? Mm-hmm. A co ten váš přípitek? Vidíte, ale sklenička, lahvička, vlastně jsme v dekoraci Achtaněha našich dám, takže si pomůžeme s tím, co je na scéně. Tak tady je pórek a vida, sklenička, zase pórek a lahvička. No jo, ovšem prázdná. To víte, před představením. Tak si pomůžeme kouzelným chlapečkem. Chlapečku, chlapečku. Tak. Takže, tekutina by byla. Takže vše nejlepší do nového roku 2012, aby byl šťastný, aby byl krásný a aspoň trošku bohatý. Na zdraví.